Takže čau, vítejte u dalšího videa z mého let's play a můžete vidět, že jsem začal, že jsem skončil tam, kde jsem skončil, tak. A tak bych chtěl jít kopat. Takže si tady udělám nějaký důl. Malej. By to chtěl nějaký točky. Ale. Ještě dneska by mohlo být, no dneska. Když počkej, pardon. Já jsem si to zase s tím mobilem, ježiš, to je kadra, taková saračka. Tak, dobře. Že ještě možná dneska natočím Team Fortress. Teď nic nevidím, takže vím, že vy nic taky asi nebudete vidět, takže jdu nahoru. Co tady dát? Jo, tady mám pravděk. Pec. Tak, a já si půjdu vypálit asi teda charge u. Tak. Nechám to vypalovat a jdu pro nějaký ty pigy, protože už mi to tady štve. Tak, teď mi máme spadly sluchátka. Aha, tady ještě sugarcane. Tak pojď, pojď. Pojď sem. Tak, ještě tady ten. Tady to bude takový kratší díl, protože chci ještě ne... A mám vlastně ještě dost času, mám ještě... hodně času. Stíhám. Tak. Normální bude. Hele! Ty! Papkiny, tak to je výborný. Si můžu udělat ty... dýňový koláče. Slavnostně si ho na sebe nasadíme a hned se ho zase sundáme, protože v něm nic nevidím. Tak. Tohle bude hyperjump. Mhm. Tady jsem mi vůbec nepoved. Málem jsem se zabil. Tyčko. To abych vůbec věděl, kam mám potom jít. No, nic. Méně. Zobě pigy. Tak. Potom. Nikam nechoď. Děkuju. Ale není tady. Nikde uhlí není. Vždycky bejvává uhlí, ale... se asi budu muset vrátit tam na ten začátek, tam bylo to uhlí, no. Ale to už je teď jedno. Chtěl jsem ještě říct, že budu mít teď takový ty díly 15-20 minut. Nechci dělat zbytečně tak dlouhý, protože jsem zjistil, že se na to moc lidí nekouká, tak... jo. Jo, koho to baví? Dave, a ale tam jsou další. No, takže budu mít, teď jsem se vám zapal, kratší ty díly. Ale to je nová poušť? Jestli jo? Nebo jsem jenom takovej debil a nevšiml jsem se těch dalších papkinů.
To je asi to druhý. Ne. Tak jsou tady asi další popkyny teda. Co? Tak to mám teda štěstí. No nic. Hele, tak já mám takový nápad. Já to teď na chvilku stopnu to video. A jdu zabíjet Piggy a za chvilku se vrátím, takže čus. No, takže jsem zpátky, byl jsem v džungli teďko, zničil jsem si už jeden meč, musel jsem si tam pro další. A hodně teďkon padaly, fakt mám dost masa, dost. Krávy jsem hodně zabíjel. Fakt jako no comment, vrátil jsem se tam pro to uhlí, jinak nic. No, tak jdu naspátek. To byl někde skeleton, tak to se bojím. Aha, on je tam, a on je tam železo. No, pomoc. Co jsem střelil? Nechni být ty. Potvoro, hele. Vás už zabijet nebudu, vás už mám dost. Ne, asi čtyři, ne, kolik jsem si od něj zničil mečů. Fakt dost, hodně. Hodně mečů. Když mám asi třetí meč. Jo, tam už jsem se lek, že jsem to ztratil. Jak si to budu muset vyznačit. Tak. Hopla. Hle, tady je rovnou příležitost. Přestěhovat se. No, hele, teď to sním. Yes. Tak, už se mi tady rovnou vypadalo tohle. Už to nějak ale nepotřebuju. No, přesně. Tak, jdem pokračovat v tom dolování. Doufám, že tam aspoň bude něco vidět. Tak. Zombík. Co to je? Mně se to nějak loglo. Pomoc. Dobrý. Tak. Teď tady využiju jeden příležitosti. Tak, pardon. Jak tak koukám, tak jsem nic nenašel. On mi tady někdy chodí zombík. Tak to ne, kámo. Kde jsi? Aha. Tak on je dole, ten... No, to je ten chr... jo. Tak já si jdu mezi tím tady vypálit to jídlo nějaký. Třeba by to dal šipet. Tak. Prostě 45. Mám tak 44. Tady takhle musím nějak označit, víte, takhle tady tím. Jack O'Lantern, ne? Jo. To. Se to dá takhle sem, abych si tady potom poznal. To říkali totiž teďkon zabít. Ale já jsem zjistil, že mu nějak hodně hápa. T-
Takže já si jdu tady jdu si to projít, co tady všechno je. Měl bych už se doufám, že se narodím tady. Protože já jsem tam spadnul. Nevím, kdy to bylo. Já jsem spadnul a. Tohle co mi nedělá, já jsem doma sám. Minecraft jeden. No, to. A no. Prostě jsem se zabil a spavnul jsem se asi 2 metry od baráku, což je úplně strašný, že jo. To je 2 metry, to je úplně neuvěřitelně strašně lehký. No jako jo, ale horší bylo se dostat to pro ty věci. Ale tady, ne, že to tady to není. Byla prostě taková obrovská jama, já jsem si to nevšiml, že já takhle koukám tamhle, jestli tady něco není. Ale no, spadnul jsem a jo, nějak málo. V džungli tam bylo 1 000 000 krab snad. Já už jsem potom nemohl zabít, protože mě rupnul meč, tak asi 2x, tak jsem prostě už jsem se na ně vytožil. Proč jsem jenom zabíjel. Ale my se dostáváme. Ne, já se nepůjdu. Spíš ukončím díl. Protože... No. Jdu domů. Dojdu domů a jdu si zahrát tím Fortress. Natočit samozřejmě. A tady jsem nechal ještě jeden Sugar Cane. Au, děkuju. No, teď kudy domů. Já jsem musel zase nainstalovat tu minimapku. Tudy nebo tudy, já to vezmu tudy. Hele, tady, ne. A byla jako docela nebyla jako velká. Byla tak já nevím, 8 kostek hluboká. Jak já jsem měl prostě toho málo, všeho. Tak jsem měl málo HPček, asi 4 nebo to. A prostě jsem umřel, nebo 4, já nevím kolik jsem měl. Omg, já jsem se fakt ztratil. No vidíte, teď mám taky málo. Tudy? Že to byl někde u vody. A u džungla. Takže tudy. A už jsem asi tady. No, nejsem. Tamhle. Ale ten džungl, když si tam nechám. A on krasu jenom tak. Tak jo, tak se s vámi loučím. Čus! Ale nezapomeňte, já vás vidím!